Určitě, takže také zatleskáme Mašarence. Tady máme, teď nevím, z které strany je hlava. A tady. A to je co? Vlk. To je vlk a vždyť vlk. Je pes, že jo? Je to tak, že to máme krásného vlka. No, tady máme co? Čarodejnici, no ta je nádherná, nechce hlavit. Jasně, děkuji, že? No výborně, tak teď si všichni pořádně zatleskáme, protože jsme byli báječní. No a my vám zahrajeme ještě jednu písničku, abyste se s námi tak krásně roztancovali. A bude to písnička Maxim Turbulent s názvem Večerníček. Já myslím, že všichni se díváte na Večerníčka, že se vám určitě i Večerníčky líbí. Takže jdeme na to a zpíváme, tancujeme všichni. Každý máte 2 pokusy a postupně se vám budou, Vašek vám bude ty balónky vracet zpátky a tady pan Brnovský vám je bude zase předávat. Takže zkusíme to, jenom to vyzkoušíme, aby jsme věděli, o co jde, jo? Tomášku, můžeš? A netrefil, to nevím.
Tak vyzkoušíme, dáme kontejnery blíž. Chceš se tam trefit? Tak, zkusíme. No, to jsme přehodili moc. Tak další. Tak a další, takže začínáme. Víte všichni, co máte dělat? Ano!